co to děláš? Už zase? Každý den? Já jsem tě prosila, abys Michale řekla, aby to tady vytřela. To svádíš na mě, Michale, tvoje dcera. Je stejně tak moje jako tvoje. Ty jsi chtěla. Já? Ale pánu na to, že jsem chtěl dceru. Dokážeš ty mi vůbec dát syna? Já jsem se měl před 15 lety raději vyštcat. Se na ní podívej! Koukni, co z ní roste! Nic neumí, je blbá! A něco umí je spát a srát! Ale já jsem ji takhle nevychovala! A já sad! Kdybych já ji vychovala, tak je vychovaná, pořádně! To je jenom finanční zátěž, už si to uvědom. Jo, když jsme u těch peněz, zaplatil jsi tu splátku za tu myčku? Z čeho asi? Všechny peníze jsem dal na ten její blbej výlet. Tak si tam neměl pouštět. Kdybych to viděl, jak to neudělám. Jo, a hoď Michalu, prosím mě do školy, já musím do kadeřnictví a na manikuru. Tak masat nohy ne, ať dojde. Ale já jsem jí to včera slíbila a do školy už to teďka prostě nestíhá. Tak jdi na autobus, já spěchám do práce a ona ty peníze za mě nevydělá. A když jde tou prdelí, tak tam možná hodím. Míšo, pojď, táta tě hodí do školy. Slyšela jsi, já spěchám. Jestli máš nějaký problém, tak ho koukej vyřešit. Popište mi fáze kruhového děje s dokonalým plynem. Já nevím. Jak to, že to nevíte? Včera jste dostala 5, dostala jste druhou šanci se to naučit a vy to zase nevíte. Víš, já jsem na to vůbec neměla čas. Jak to, že jste na to neměla čas? No, já už jsem byla zkoušená několikrát a někteří nebyli ještě vůbec. Já si můžu zkoušet, koho chci! To můžete, ale taky by se to mohl třeba střídat. Seděte si, máte za 5. Jak za 5? To není fér. Takže vy budete ještě drzát. Dejte mi sem žákovskou, máte poznámku, co podepíšou vaši rodiče. Na tu diskotéku, vždyť jsme se minulý týden domlouvali. Jak jako, že se se mnou rozcházíš? No to teda ne, já se rozcházím s tebou. Je ti to jasný? Konec. Tečka. Konec. A s kým já tam teďka budu? Nemůžu jít přece jako trapka sama. Co tady děláš? Slyšíš mě? Vidí něco? Ne. Stalo se ti něco? Ty máš určitě nějaký problém, viď? Ale na to já znám úplně super lék, jmenuje se to diskotéka. No a dneska večer jedna je a je úplně nejvyhlášenější z celého kraje. A jsou tam nejvíc sexy kluci. Je tam alkohol a hrajou tam úplně boží songy. Ty chceš tam jít se mnou? Já tě
ani neznám. Ale znáš, já jsem Andrea, mě zná přece každý. Ty chodíš do jídelny? No, jo, jo. A já tě vždycky jako pozdravím a ty mě nepozdravíš, plně ignoruješ. Když já tady nemám žádný věci, já domů už nemůžu. Ale to nějak vymyslíme v klidu. Něco se u mě třeba najde. No tak, nenech se přemlouvat. Tak ono už to je asi stejně všechno jedno. No vidíš, no. No a ještě k té diskotece, jo, tam je úplně boží DJ. Udělaj, ty je vůbec neznám. Znám, před chvíli za mnou.
jsou úplně v pohodě. Tak. Myslím, že na sebe dáš pozor, jo? Nebo se zavčit? Co tady o toho, ne? No, to je to. Tak pojď. Sáhněte kalhoty! Taky pěšná, čistý pořádně!